Můžete si myslet, že sci-fi filmy plné speciálních efektů jsou pouze doménou Hollywoodu. Jenže není tomu tak. Desítky sci-fi snímků vzniklo i u nás. Především ještě za časů Československa a mnohé z těchto titulů jsou doposud považovány za kultovní díla. Je hodně těžké z těchto filmů vybrat ty nejlepší, protože ale mnohé z nich natočili stejní režiséři. Omezili jsme výběr na jeden film od jednoho režiséra. A takže bez zbytečných průtahů, zde je top 5 československých sci-fi filmů, které byste měli vidět. Páté místo, Kdo chce zabít Jesse. Sci-fi komedie z roku 1966 ohromila publikum originální formou, protože je film silně inspirován komiksovým médiem a s komiksovými postavami přímo pracuje. Postavy zde komunikují za pomocí bublin s nápisy. Děje sleduje inženýra Beránka, snažícího se vytvořit antigravitační rukavice. Jeho žena je úspěšná vědkyně, která vyvinula přípravek na odstranění zlých snů. Ten ale sny ve skutečnosti přenáší do skutečného světa. A když se takhle jednou snaží za pomoci svého přípravku odstranit z hlavy svého manžela sny o sličné komiksové hrdince, no prostě si zbytečně vytvoří sokyní v lásce. A navíc mu z hlavy dostane i Supermana a pistolníka a to způsobí hned několik problémů ve skutečném světě. A Kdo chce zabít Jesse je originální film a rozhodně by neměl ujít pozornosti žádného fanouška sci-fi, komiksů, popkultury anebo české kinematografie. Čtvrté místo, Tajemství hradu v Karpatech. V Česku a na Slovensku máme doposud v oblibě příběhy Žila Verna. I když je to zdánlivě staré sci-fi, jeho knihy časem získaly spíše steampunkový nádech. A u nás zase získaly filmové adaptace. Jednou takovou adaptací je Tajemství hradu v Karpatech. Zdravíme členy na tahu. Snad tahle hra je během pauzy a Tomerkán konečně zemřel. Kdo neví, jak to souvisí, ať se podívá na jejich Arila kampaň. I když se film drží původního příběhu Žila Verna, přidává několik vlastních prvků a karpatský folklor s vymýšleným vlastním jazykem. Herec Michal Dočolomanský zde jako hrabě Felix Tekele stulku... Prosím, stelekem stoleke. A nikoliv stolekem stelekem. Chápu. Stoleke, stoleke. No, prostě přichází na karpatský hrad nad vesnici Vyšné Vlodlaky. Zde vládne hrabě Gord z Gorsery. Na jehož objednávku sestrojil šílený vědec Organic zvláštní přístroj vytvářející iluzi skutečnosti. Ano, je to vlastně jenom filmová promítačka. Hrad ale ukrývá spoustu jiných záhad a vynálezů a Felix Tekele Stoloko to na své tajné misi rozhodně nebude mít lehké. Třetí místo, Zítra vstanu a opařím se čajem. Cestování časem se může hezky zamotat. Přesvědčí se o tom i Jan Bureš. Dvojče, jehož bratr Karel, se jednoho krásného dne zarusí rohlíkem. Karel je ale pilotem společnosti Univerzum, která turistům nabízí cesty časem do minulosti. Rozhodne se dojít do práce místo svého mrtvého bratra, aby se vrátil do minulosti a zabránil smrtelné nehodě. To se ale nehezky zvrtne, když zjistí, že jeho bratr byl teda hezké kvítko a vlastně dost mrcha člověk. Navíc se dohodl s nacisty, že se vrátí do minulosti a pomůže Hitlerovi vyhrát válku. Ale protože jde o cestování časem, vše se pořádně zamotá. Připravte se na různé časové linie, časové dvojníky, výměnu rolí a mnoho šílených situací spojených s neprofesionálním cestováním v čase. Druhé místo, Vynález zkázy a Baron Prášil. Režisér Karel Zeman patří k nejznámějším českým režisérům. O jeho cestě do pravěku jsme mluvili v naší topce o filmech s dinosaury a proto jsme se tentokrát zaměřili na hned dva jeho snímky. Vynález zkázy je další českou adaptací díla Žila Verna a protože Zeman je Zeman, zpracoval film stylem sobě vlastním. Speciální efekty a filmografie jsou inspirovány tvorbou prvních sci-fi snímků na světě od francouzského režiséra Georges Méliése. Navíc je celý film stylizován do formy dřevorytů ve stylu francouzských malířů Eduarda Rioa a Leona Beretta. Baron Prášil sice není adaptace Verna, ale stylizace, vizuální zpracování a speciální efekty jsou velmi podobné Vynálezu zkázy, i když tentokrát inspirace pocházela od francouzského rytce a ilustrátora Gustava Dorého. Tak jako tak na oba filmy byste se rozhodně měli podívat.
První místo Ikárie XB1. Černobílé sci-fi o vesmírné lodi Ikárie XB1 se do československé popkultury zapsalo velkými písmeny. Přesně podle tohoto filmu, tedy slovem Ikárie, byl pojmenován jeden z nejnámějších českých literárních časopisů. Po jeho zániku v roce 2011 byl založen jeho nástupce s názvem XB1. Ale zpátky k filmu. Skupina vědců a astronautů se v roce 2163 vydá na palubě lodi Ikárie XB1 prozkoumat planety blízké soustavy Alpha Centauri. Cestou je ale potká několik problémů od poničeného amerického hvězdoletu s mrtvou posádkou až po nebezpečné záření způsobující zvláštní nemoc s fyzickými i psychickými následky. Film byl natočen v roce 1963 a protože se tehdejší komunistický blok snažil podpořit závody o vesmír, bylo na natáčení vyčleněno v té době štědrých 6 milionů korun. Film se dostal i na západ, byl promítán v Americe a pozitivně ho hodnotili dokonce i Stanley Kubrick nebo Umberto Eco. Ikárie XB1 doposud patří mezi klenoty československé sci-fi a i dnes dokáže zaujmout zajímavými úhly kamery, originální premisou a nebo dokonce samotnými speciálními efekty. A vás doufáme zaujala naše topka. Snad vás inspirovala podívat se na některý z filmů. Jaké je vaše oblíbené české nebo československé sci-fi? Napište nám to do komentářů a nezapomeňte na like a odběr, ať vám neunikne další díl Top 5.